Ok, takže čau lidi, vás vítám u tohle videa. V dnešním videu jsem tam, kde jsem skočil na streamě. Takže pokud se nebyl na streamě, tak bohužel záznam z něho není. Nestihl jsem ho udělat. Ale na streamě, tak jsme se tady zabydleli. Zabydleli jsme se tady. Tamhle dole. Tamhle dole prostě. No a v tomhle díle bych rád postavil nějakou menší farmu, jo, nějakou fakt malou farmu, a potom bychom, nebo jakože, chtěl bych se odsaď odstěhovat a potom bych chtěl jít najít nějakou farmu. Tamhle byl vrak lodi, takže jsem tam našel trošku dobrý věci, a když říkám trošku, tak myslím fakt, jakože, jak pro koho, ale pro mě dobrý věci, protože jsem tam našel jeden diamant. Ale našel jsem tam tady, našel jsem tam mapu od pokladu. Já mám tady tyhle věci. Já mám tady novou, tady tohle se je, myslím, že nová. Ale tady tohle to všechno my pobereme. A budeme se teda stěhovat. Ale ještě co bych chtěl? Tak my bychom měli mít snad sedlo, ne? Někde. Nebo ne? Tak my nemáme sedlo? Jak to? Tak já mám za to, že my jsme ho... Že my jsme brali sedlo, ne? Nebo ne? Jo, brali. Počkat, nebrali. Já jsem teďka lidi úplně zmatený. Ok, no tak nevadí, budeme takhle, jak jsme. Vezmeme si alespoň 4 čestky. Máme fakt hodně místa teďka, takže vidíme to, co nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Tohle nepotřebujeme. Tohle už nepotřebujeme. Tak já už vezmu všechny česky, když už jsem u toho. Hele, já žádný české už nepotřebuju. Nepotřebuju. Akorát ještě půjdeme nahoru. A stěžíme se tady si hromoschody. Jakož já s nima budu chtít mít potom velký plány. Takže tak. A myslím si, že bychom mohli jít... Kama. Tam tím směrem. Já se dívám, že tady ten jsem typek nemá lamy sebou. Kat vážně, já nemám sedlo. Tady to asi ani nepůjde vyhledat, co? Nepůjde. To asi jenom craft table. Tady vlastně není craft table, že se to nedá vytvořit. Ale... Kurně, já jsem toho tam asi nechal. No tak ale, půjdeme se zabírat sem, kať. Já jsem si teďka zapomněl zapnout stovky, takže nevím, jak dlouho budu natáčet. Takže když bych natáčel nějak extrémně dlouho, tak promiňte. Nevím, jak dlouho natáčím. Hele, portál. Na portál se chci teďka vrhnout. Na portál se vrhnem. Co my nepotřebujeme. Čestka, kde je čestka? Tady je čestka. Uuuu.
mám tady, pánové, nechám tohle, tohle. Vezmu si tohle a tohle. Co mi dává víc? Nevím. Já vím, že budu chtít tady dostat se tohle. Nebo já si to nechám potom do nedru. Mám toho hodně. No, kdybychom šli do nedru. Když to má do nedru. Tady je jungle. Takže to je hodně jídla. Teda hodně dřeva. Co říkáte na tamto? Tam. Nebo nějak blízko té poušti? Hodně tady to myslím čerem. Ok, lidi, takže já plánu, tak tady budeme bydlet. Mně se líbí tady ten písek prostě, tady ten sandstone. Jsem ho včera na stěně hodně tady těžil. A se mi hrozně líbí. To já z něho zkoušku budu stavět asi. Vlastně je tady úplně prostě nějakou lehkou, lehký barák. Jo, ale nemusím se ničím moc extrémně zabývat. Kromě toho, že už prostě začíná noc. A já ještě nemám postel ani. Jdeme hodně těžit. Kurňa, zničilo se nám to. Máš jeden krupač. Proč jsem vyhodil ty dveře? Ok, no tak. Kurňa. Hoši, nepokoušejte se to podlíst, protože víte, že se nechcí mít. A když to budete podlízat, tak ještě víc bolavě. Tady tady teda se svině.
Fantomovský svině na mě lítaj. Tak pojď, já se tě nebojím. No tak budu muset stavit v noci. Já nevím, tak jakože mu se to vlastně nevadí. Já hele vidím. Sice nevím jak vy, ale já jo. A to potom, kdyby nešlo dětek, to já to zkusím tam nasvítit. Svíjena. Lítavá. Tě tak moc rád sejmu. Ale to nějak vůbec nejde. No a konec. Tak pojď, leď na mě. Už se nebojíš. Osvítíme vlastně trošku. Hraní ptáče dál doskáče. No tak. Teď už ne, tak nevadí. Druhá vlna. Svíněna. No tak hele. Já no ovce zatím ještě nevidím. Kurňa, reálně. Svíně na mě zutilo. Takhle. Když jsme dali takový crafting a... máme uhlí. A dám si ho tam. Takže by se už rozednívalo konečně. Jakože slunce ne, ještě nevidím, ale vidím, že už měsíc skoro bude zapadlej. Vypadá to, že tohle se bude hodně dlouhá epizoda. Je kráva. A já na ovce nevidím, takže tak. Akorát co vidím, tak je zombík. A fantom, který pořád lítá nade mnou. Dár, padej.
Můj sandstone. Jo, ty hajde. Tak nic, no. Ty to sračka, sračko, je to pičo, fakt. Ok, už bude se rozenívat, takže teďka budeme, kraj toho, že se budeme snažit přežít, tak budeme hledat ovci. Ale to ne, to je podvod, pavouku. Pavouk, on podvádí. Chcípni, chcípni. Kdykom já si pamatuju Play SMP, kámo. Na Play SMP byl tak obrněný zombíci, kámo. Byli tam sami zombí a skeleton jockeys. Prostě sami spider jockeys. Prostě to nešlo. Ok, už se rozdíněl, už konec mě budu hořet snad. Ale creep to vlastně nehoří, ne? Rosa, ok. Tak já jdu hele těžit sandstone. Jakož potřebujeme fakt hodně sandstone teďka. Aby jsme to mohli dostavit. Takže mám tady už nějaký další to. Uce, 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 uce. Kao, najednou to jsou samý ovce, co? To je fakt dokonalý. Ještě když je nepotřebuju, tak to jsou samý ovce. Když je potřebuju, tak to nejsou. Jdeme ještě jednou. Jedno tady toho se patro. Kurňa. Tak, jdeme natěžit nějaký dřevo. Ale sorry, já tady ten systém budu muset asi celý nechat, protože já ho celý nepokácím. Tak to jako co bude stačit. No ale, lidi, pokud jste ještě nedali, tak dejte odběr, like, pokud chcete, tak napište nějaký komentář. A hoši, no lidi, ne hnusný, jo? Ne hnusný. Ne, no, nám to asi ani nevystačí. No, nám to nevystačí, vůbec nám to nevystačí. Čím to?
potřebujeme ještě hodně. Já skočím, kde mám nejbližší strom. Vezmu sazeníčky a zasadím nějaký stromy u našeho baráku. Tady ještě sazenička. Tak si tady zasadíme tohle. Já vezmu kosti. Kurňa. Říkám, že vezmu kosti. Vycraftíme bone meal. Dobrý den, stromové. Dobrý den, stromové. Kurňa. Dobrý den, stromové. To bych já budu chtít dvěky pokácet. To by jako pokácím. Nakonec potřebuju dřevo. To stejný. Taky budeš pokácený. Konečně máme tady dveře. Konečně máme dveře. Zasadíme tam ty stromy a asi budeme končit video. Jakož už ho, já nevím jak dlouho natáčím, ale asi dlouho. A asi dost dlouho. Na to, aby jsme to už mohli skončit to video. No tak ještě tady teda zase mi dívat stromy. A uvidíme, no. Ale vypadá hodně blbě na tom. Vypadá jak, že jakože neměl padnout ani jedno. Taky na sadničke spadla. Vlastně asi dvě, nebo já nevím, kde jsem vzal tu druhou. No, ale pro tohle video to bude asi všechno. Jo, takže asi teda čau.